hvn, hovno, kryu, hvn, hvn, hovno. Tak tohle je teď naše nová výzdoba u nás na baráku na garážích. Doba je úplně přesně taková jako to slovo, který tam máme namalovaný nebo nasprejovaný, ale nemusím si to přece připomínat tím, že to budu mít na garáži. A ještě navíc, to teda fakt vypadá blbě, protože je to hodně a úplně hodně amatérsky udělaný. A další grafity mám na baráku, kde mám agenturu a je to sice lepší než hovno, hovno a hovno crew, ale furt je to jako bída. A nemůžu přitom říct, že bych neměl rád grafity, dokonce uvažujem nad tím, že tuhle tu celou štítovou stěnu bychom grafity nějak jako vyzdobili. Ale líbilo by se mi třeba něco jaké v Berlíně nebo v Drážďanech. A ne teda tohle. Máme dokonce už i nějaký první návrh toho, jak by to celý mohlo vypadat, protože Marziny brácha je grafik a je to člověk, který vlastně i dřív dělal grafity, takže s ním má jako docela dobrý zkušenosti a poslal nám právě takovýhle návrhy, o kterých úplně nevím, jestli teď jako uvidíte, a který teda musím říct, že rozhodně nejsou marný a šlo by z nich jako vybírat. Ale ta věc není úplně tak jednoduchá, protože jsme tam vlastně 4 spolumajitelé a každý z nás má úplně jiný nastavení, jiný mindset tam o tom, co je a co není hezký. Takže ta domluva asi nebude úplně jakoby jednoduchá. A aby toho nebylo ještě málo, tak i já jsem vytvořil nějaký návrh, protože co člověk v lockdownu má dělat, že jo? A ten návrh teda, no já vám ho ukážu, jako... Je asi hodně pitomej, jakože země koule, jakože ze země koule rostou domy, jakože ze země koule vyrost i tenhle ten jeřáb, který spouští sluníčko, tady je nějaká obloha, která má být černá, ale černou jsem zrovna neměl, a ta obloha modrá, modrá až do azurový, a tak no, jako vím, že je to příšerný, vím, že je to blbý, ale aspoň jsem to zkusil. Každopádně grafity asi teď fakt vůbec nemá smysl řešit, protože jsou evidentně úplně důležitější témata, třeba lockdown, úplně nejpřísnější lockdown, který jsme tady kdy měli za ten jeden rok pandemie, ale biznis jede dál a mě teď čeká schůzka úplně na druhém konci Prahy a nově teda s tímhle respirátorem, který je ode dneška povinnej. Jenom si nasadím respirátor, jestli vydržíte, jo? Dobrý, minuta. Ty nám dají, vole, ta vláda teďko. No to jo. Ty to celý uzavřou, pane, a budete testovat ty vaše zaměstnance. To jo? Asi jo, no. To si pište. Jo? Takže hezky do práce půjde frajer a testovat. Vy na řadu půjdete po Škodovce. Je Škodovka, velké podniky. Ale teď já mám málo těch lidí. Já vím. Budou myslet vážně. No oni budou chtít testovat lidi, jak se to jmenuje, první teďko ty velké fabriky. No. A pomaloučko budeme to, až nakonec to dopadne takovým způsobem, že autobusy budou muset očkovat svý řidiče. A já nakonec, jakože jsem sám, budu muset testovat sám sebe, abych mohl jezdit vůbec, jo? Tak to bude Armagedon teda. Takže pane, teď to teprve přijde, jo? V Praze docela dost ubylo, ale ještě víc ubylo lidí a když už potkáte nějaký lidi, tak teda fakt musím říct, že to docela dodržujou a tyhle respirátory fakt jako nosej. A nová věc je taky to, že respirátory potřebujete i na business schůzky nově, takže to samozřejmě budu dodržovat.
Two hours later. Já jsem se přesunul teď do centra a i tady platí, že těch lidí je tady o dost míň než normálně a lidi ty opatření jako dodržujou, ale hlavně já mám to porovnání, protože já v tom centru operuju docela pravidelně, každý týden sem chodím na nějaký schůzky a meetingy a teď je to fakt jako výrazně málo lidí, to je úplně skoro stejný jako před rokem. Před rokem tady taky vůbec nikdo prostě nebyl. Každopádně někde jsem četl, že tahle ta doba plná restrikcí a lockdownů úplně 100% vyhovuje takovým těm introvertům, introvertním povahám, protože ty na rozdíl od extrovertů vůbec nevyhledávají žádný jako sociální kontakt a vlastně jim to vůbec jako nechybí, že jo. A když jsem o tom tak přemýšlel, tak jsem si říkal, že fakt jsem asi extrovert. Za ten jeden rok naší války s covidem nejenže vůbec jako nevyhráváme, ale není to ani něco, co by šlo nazvat jako, že je třeba čestná plichta. Je to úplně drtivá, ale drtivá prohra. V tenisové terminologii je to vlastně 6-0 a 6-0, protože umřelo 20 000 lidí, nemocnice to nestíhají, opatření nezabírají, jsme jedna z absolutně nejhorších zemí na světě, která je vlastně zralá na nějaký humanitární pomoci. A celý ten náš boj proti covidu vedou úplně totální zoufalci a absolutní nemehla, který se akorát vymlouvají na to, že lidem je všechno jedno a že lidi vůbec nic nerespektují. Což ale podle mě vůbec, ale vůbec není pravda. Ale i kdyby to byla pravda, tak se fakt vůbec není čemu divit, protože tahle ta vláda velmi usilovně pracovala a ještě v současnosti vlastně pracuje na tom, aby všechny ty opatření, které vyhlásí, aby je hned navíc diskreditovala. Třeba tím, že absolutně nemají vůbec žádnou logiku. Chápete třeba, proč v době úplně nejtvrdšího lockdownu, který zažíváme teď, můžou být otevřeny květinářství? Proč to nejsou třeba papírnictví? Nemá to vůbec, ale vůbec žádnou logiku. A mě už by vůbec nic nepřekvapilo, jako ve smyslu nějakých nových opatření vlády, který by administrativně vyhlásila. Jakože třeba něco úplně bláznivého, jakože třeba vláda zakáže lidem umřít. Ale ne proto, že jim na těch lidech jako záleží, to už jako dávno, opravdu dávno ne. Ale proto, aby se třeba nezaplnili krematoria, tak udělá tohle administrativní opatření nebo něco v tomhle smyslu. Absolutně by mě to nepřekvapilo. A k tomu přidejte ještě ekonomickou realitu, třeba číšníky, který znám z hospod a z restaurací, kam jsem dřív chodil, tak tyhle ty číšníci teď pracují v pokladně v Lidlu, živnostníci končí svoje podnikání, obchodníci zavírají svoje krámy a k tomu přidejte ještě úplně nedostatečný kompenzace ve vládních programech, který se sice úplně krásně a hezky marketingově jmenujou, ale ve finále kompenzují úplný hovno. No a výsledek je stav, ve kterém jsme teď a ve kterém teda ještě nějakou dobu bohužel budem. Přesně tak, jak mám napsaný na garáži.